pista. A co když ne? Pánové, kteří po tobě šli, jsou členové nepřátelské rodiny. A tu obálku, kterou máš v saku, tak ta je moje. Lokaci další obálky. Všechno potřebné máte už v autě. Vemte svůj tým a zítra tam vyrožte. Další mi řekněte, že jsi zadrazený obálka. Dobrá trefa, co? Ještě nám zničí auto.